Co je, vole? Fuck. Saký Moravičan. Moravičany. Kázi to vy. Show me. Co? T-shirt. Aha. Who is it? To co je, vole? Who is it? Můj brácha. To je můj brácha. Jedu na pivu. To bylo to na tom tričku. To bylo jo, na jo. Osm byla morké. Osm byla morké? Jak na pivo. Já říká, se říká z vole osm byla morké, vole. Osm byla morké. Hej, pan je rají píša. Osm byla morké. Čau. Osák. Osák? Čo ty kokot priebaný? Fucker. Ty si fucker.